Tak, mládenci, tohle je taková miniatura Lerického gymnázia. A my teďka tady musíme postavit takový model, vlastně obdobný, ale větší. Je to důležité k tomu, aby se si dokázali zase představovat vlastně věci v prostoru. Jo. Každý den je pro mě vlastně takový svátek i do té školy, protože mě práce s dětmi hrozně baví. A nechodím teda jenom učit se matiku a deskriptivu, ale snažím se pomáhat i třeba ve městě, kde jsem byla 8 let v zastupitelstvu. A vedu ty děti k tomu, aby naše město, aby měly rádi, aby se sem vraceli potom po vystudování vysokých škol, na které je tady připravuje na gymnáziu. A jsem hrozně ráda, když potkám třeba po ulici a potkám své bývalé žáky, kteří se sem vrátili po té vysoké škole, založili tady rodinu, postavili si zde dům a vlastně přispívají tady k tomu našemu chodu toho města. Takže mládenci, tohle děláte proto, abyste si dokázali představovat v prostoru, jak budou ty stavbičky vypadat. Máte k tomu jenom několik dílků, málo dílků, ale ta představivost musí být, protože v té deskriptivě to bez představivosti nejde. Tam se nemusíte učit nic nazpaměť, jako třeba v latině. Myslím si, že s těma dětma jako se docela hezky jako pracuju a oni jako se snaží být opravdu mi nápomocní třeba v těch aktivitách, které tady pořádáme. Takže ten vztah, já si myslím, že budujeme od začátku až do konce. Takže já se tím těším. Já chodím do práce, ale chodím jako do zaměstnání s tím, že je to můj koníček. V té obecné rovině tady máte nějaký bod A. To bude pro mě střed té podstavy. Takže já si představím třeba, že sem budu chtít postavit válec, ano? Tak si všímejte, jak je osa toho válce. Osa válce je vlastně přímka, která je kulmá jednak na hlavní přímku, ale pak je kulmá samozřejmě i na spádovou přímku té roviny. Dneska si tady vyzkoušíme takovou trošku novou metodu, kterou jsme spolu ještě nedělali. Jak jste stíhali poslední týden číst? Jestli hodně, často, pravidelně položíte knížku na max, jestli vůbec, na min, jestli někde uprostřed, tak doprostřed. Pojďme ji prosím položit. Role učitele je rolí, která má velký smysl, protože mi umožňuje, doufám, pozitivně ovlivnit studenty a taky je třeba inspirovat třeba k aktivnímu životnímu stylu, ke sportu, k pobytu v přírodě. Zároveň je to pro mě každodenní výzva, protože každý den ve škole i každá hodina je o něčem jiném, je to vždy něco nového. Pojďme teď zkusit společně vymyslet a najít, jak můžeme postavy v knize rozdělovat? Tak já jsem měla Františka Štěpána Lotrinského hlavní postavu a vedlejší jsem měla Honzelejku Vilémin Ostrkovou. Je samozřejmě důležitou částí mé práce. Snažím se vyjadřovat vlastně denně o žáky zájem, ať už v rámci hodiny nebo v rámci třeba kariérního poradenství. A taky se hlavně snažím, aby ten jejich čas ve škole nebyl strávený zbytečně, to znamená, aby to, co probíhá ve výuce, bylo smysluplné a aby jim to dávalo něco do života a do praxe. Pojďme dál, co ještě může jít postavou? Tak, Linda jde výborným směrem, Davide. Jako zvláštní tvorové? Zvláštní tvorové. Moc vás chválím, to jste zvládli úplně krásně. Tak, dneska si dáme si rozcvičku krátkou, dáme si kahut, znáte to?
Takže se přihlásíte, jo, a pomocí mobilu budete odpovídat na jednoduché otázky. Kolik nohou má takových 8 pavouků? Jak jste na to přišli? 8x8, výborně. Práce učitele je pro mě vším a nedokážu si představit dělat něco jiného. Práce s dětmi mě baví, naplňuje mě, dodává mi energii a snažím se pro děti vymýšlet různé aktivity, akce, různé projektové dny. Snažím se, aby je to všechno bavilo a je pak fajn vidět a slyšet, že je to se mnou baví a že mě mají rádi. Na tabuli máte 2, 4, 6, 7 příkladů a vaším úkolem je vybrat si 3 a ty teď spočítat. Ano? Tyhle jsou nejlehčí, pak jsou trošku těžší a tady máte i 2 těžké. 8x4 je? 32. A drží si? 8x7. Je? 8x7 je? 40. Ne. 8x7, bylo to v tom kvízu, první otázka. 56 plus? 3. Uh-huh, takže? 9 a 5 se drží. Uh-huh. A 8x2 je 16 plus 5 je... Snažím se, aby ve třídě byla dobrá atmosféra. Snažím se každého žáka rozvíjet, pracovat s ním individuálně. Snažím se je chválit, podporovat, hlavně je motivovat. Zároveň ale je učím i pracovat s chybou a to, že se můžou setkat s neúspěchem. Protože si myslím, že i to je důležité. 3x6 je 18, osmičku napíšu, jedničku se držím, 3x5 je 15. Kdo měl všechny 3 příklady dobře? Výborně. Kdo měl 2 dobře? Jeden? A žádný? Výborně. Šikulky, chválím moc. Vy, až vám to rozdám, si promyslíte, kolik nebo jaká část je vybarvená, promyslíte si to ve zlomku, v desetinném čísle a v procentu, abyste věděli, jakou hodnotu má vaše kartička. Jo? A tady dole je potom číslo, které vy řeknete. To mám takhle spočítat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a to je spočítat ještě tohle, takže 74. Aha, takže máš 74 čtverečků. Kolik to bude? Procent? 0,74. To je 74%. Mm-hmm. Výborně. Tak, to povolání učitel, učitelka pro mě určitě znamená nějakou zodpovědnost. A to nejenom za předání znalostí, přípravy studentů k maturitě, ke studiu na vysokých školách, ale i zodpovědnost vlastně za to, jak ta výuka bude vypadat. Aby je to trochu bavilo, abych jim ten předmět přiblížila, aby viděli to propojení vlastně i s realitou. A v neposlední řadě určitě i namotivovat, aby na sobě chtěli pořád pracovat, aby se chtěli zlepšovat, poskytnout jim nebo nabídnout jim ty příležitosti. A v tomhle si myslím, že ten učitel by měl jít i příkladem. Tak počítejte nebo se ptejte. A pak to zkontrolujeme. Jo? Nemusíte mít všichni všechno. A pokud jste se zasekli, tak klidně si nechte od někoho ze spolužáku poradit, nebo přijďte i za mnou. Vztah pedagog nebo učitel-žák, to je jedna z takových klíčových věcí v téhle profesi pro mě. Protože já sama potřebuju do těch hodin chodit ráda, potřebuju se těšit a chci, aby tam panovala příjemná atmosféra. Vždycky mám pocit, nebo v to doufám, že je tam takový ten vzájemný respekt. Ale že se studenti nebojí se zeptat, nebojí se mnou komunikovat a že tam doufám vládne taková pohoda. Jaký z toho máte pocit? Rozuměli jste těm slovním úlohám? Dobře. Ofoť. Super. Tak jo, tak se uvidíme zítra.
já vás poprosím, abyste si připravili ty mobilní telefony. Přihlásili se do EduPage. Vaším úkolem je vyřešit tam několik slov. To znamená vyřešit ten anagram, který tam je. A už vám ho tam Honza píše. Už vás předběhl. Pro mě práce učitele je stále radost. I po 22 letech učení stále se do hodin těším. Ráda jsem se svými žáky i se svými kolegy. A zároveň se snažím i bořit mýty o tom, jaký jsou učitelé a jaká je současná škola. A snažím se hodně přemýšlet o tom, jaká by měla být škola 21. století. Často ten dadaismus bývá vysvětlován jako umělecký směr, který vznikl díky nějaké náhodě. A ta tvorba těch autorů byla založena na náhodě. A co všechno může být založeno na náhodě, tak to právě dneska zkusíme. Snažím se se svými žáky spolupracovat a věřím, že ta spolupráce je oboustranná. Jsem přesvědčená o tom, že máme společné cíle na té jejich cestě za vzděláním a pro mě určitě je to otázka především partnerství, průvodcovství a nějaké spolupráce vzájemné. Vaším úkolem je vzít si ty noviny, časopisy a vystříhat si z nich libovolně tak 50-60 slov. Vaším úkolem je teď jenom vytvořit tu báseň tím, že budete tahat slova z té obálky a dodržíte pořadí, ve kterém jste ta slova, slovní spojení tahali. A jednu z těch básní, která se nám povedla, to znamená jednu z těch dada básní, nám přečte Marek, který ji tvořil společně s Aničkou. Už jo. Kaprizovem zbytečně vypnout, na vysoké noze s velkou slevou život. Středy do očí dvě křídla spek, snílek, rychlej, medové kuře. Zrušte kruhy kosatek. Takže budeme mít seminář grafického designu, řekneme si, jak hledat téma nebo jak s ním pracovat. Potom bychom měli navštívit naše maturitní otázky, takže tam věřím, že by neměl být problém. Plus minus, téma si napíšem sem. Téma je láska. Učitel pro mě znamená spíš, že jsem nějaký mentor nebo že jsem spíš průvodce tím životem. Snažím se nějak koordinovat ten jejich život tak, aby byli v životě co možná nejúspěšnější ke svým cílům a ke svým dovednostem. Já jsem s váma chtěla konzultovat takový jako svoje téma. Je to moje osobní práce, kterou jsem začala dělat teda už ve třetíku, jak jsme měli Blender, takže nějaký ty abstraktní tvary, možná jste to už někdo viděl u mě na Instagramu. Ty potřebuješ to jako kompozičně řešit, jo, tobě jako víceméně nestačí ten jeden tvar, ale musíš tomu dávat ten prostor. Já to beru hodně kamarádsky, podle mě to je důležitý, aby právě vznikl jako nějaký kamarádský vztah mezi učitelem a žákem, aby student nebo žák neměl strach se s čímkoliv ozvat, říct své námitky, když si nerozumíme, nebojit se vlastně jít do té konfrontace mezi tím pedagogem a žákem. A ono to samozřejmě má za cíl to, aby student byl jakoby v pohodlí nebo v bezpečí, aby se nemusel bát, že má opačný názor a je to hodně právě založený na nějaký tý rozvoji a volného v vozovkách myšlení. Pomocí toho obrázku a toho textu, co, abyste se vlastně spojili. Jo? Takže je tam ukázka maturitní otázky, text, který popisuje toho autora a musíte najít novýho kolegu k sobě. Chápem se? Nic těžkýho ve finále.
program bude takový, že na začátku hodiny si teď zopakujeme něco z prvoků, což se zeptám za chvilku něco, co víte o trypanozomě. Potom si zkusíte tu trypanozomu ověřit v praxi, jak si to pamatujete. Další bod programu bude to, že budu líný učitel a Alena vám řekne něco o čtyřhrankách. Dobře, tak jo. Učitelské povolání pro mě osobně znamená to, že mám tvůrčí a zajímavou práci, která mě velice baví a stala se zároveň i mým koníčkem. Jsem ráda, že se mi daří v žácích vzbuzovat zájem o můj obor a to vlastně naplňuje životní poslání učitelství. Já vám teď rozdám do dvojic rozstřihaných 8 věd. Vy si rozložíte si je na lavici a poskládáte je v tom pořadí, jak to je správně, to znamená, je to nákaza a přenos trypanozomy. Aby vztah učitele a žáka byl pozitivní, tak je asi pro mě nejdůležitější to, aby učitel měl vztah k dětem, aby ho bavilo učit a z vlastností, aby byl důsledný, spravedlivý a dokázal přiznat svoji chybu. Tak budete mít na obrázku teď zase polipa a vy máte pod číslem 2 označit odpověď, která je správná. Tahle ta medúza nespůsobuje nějaké vážné požahání, prostě to ani necítíte. Takže jedna z nejběžnějších medúz, talířovka ušatá, napište si ji. Okay, so welcome to the lesson. Today we will talk about some grammar and vocabulary, and I prepared a set of pictures for you to start. Okay? Myslím si, že je to pro mě velké poslání. Myslím si, že jsem docela srdcařka. A kantora vidím jako osobu, která ty studenty vede, ukazuje jim nějakou cestu, obzvlášť dneska si myslím, že ty informace si ty studenti můžou najít. Takže jim vlastně dáváte ten prostor v té hodině maximálně. Vy jste spíš takový mentor, jste takový vůdce, který jim ukáže ten směr, který můžou jít. Obzvlášť v tom jazyce si myslím, že dneska těch možností, jak se ty studenti můžou učit ten jazyk i mimo, je jich prostě strašně moc. A ta škola, když jim dá základy a když jim ten učitel dá lásku k tomu jazyku a ukáže jim, jak oni sami můžou s tím jazykem pracovat, tak tam si myslím, že ta škola funguje jako ohromný odrazový můstek. So, you have two options. Either the weather is sunny or the weather is rainy. So, if the weather is sunny, she will need, yeah? So, if the weather is sunny, she will need. Řekla bych, že ten vztah mezi tím kantorem a žákem je pro mě naprosto klíčový. Co miluju na hodinách, když je tam ten flow, když je tam to, že jste s těmi studenty na té samé vlně, když se to propojí, když se vlastně propojí to, co vy jim chcete dát a co oni chtějí přijmout, tak ta hodina probíhá úplně úžasně, je tam atmosféra, studenti vás vnímají, vy vnímáte je a jsme na stejné lodi. A to, když se povede, tak to je perfektní. Okay, what does he look like? Maybe he watched football. He watched football match, yeah. So maybe somebody like won, okay. Dobrý den, děti. Teď si spolu
teď si spolu zaspíváme naší písničku na začátku dne, ano? Dobrý den, dneska máme krásný den. Ta práce mě prostě naplňuje, je pro mě velice důležitá. Prostě dalo by se říct, že je pro mě vším. Na začátku, v první třídě, je to dítě jako nepopsaný list a nasává všechno, co se dovídá. Baví mě učit hrou, baví to i děti, které vlastně poznávají vše, všemi smysly. Pracujeme na různých projektech, děláme badatelskou výuku a úplně nejraději řadím do svých hodin spojení s pohybem. Děti si věci mnohem lépe zapamatují, pokud je prožijí a zacvičí si je. Jo, co to bude? Ahoj. K. Co to asi? Ahoj kluci, výborně. Ve škole využívám vlastně formativní přístup a je pro mě důležité a i pro děti to, že se vlastně neučí kvůli známkám, ale chápou to, že se učí pro sebe a mají vlastně z učení radost. Myslím si, že můžu říct, že žáci, kteří do školy chodí, opouštějí pátou třídu a jdou do šesté, chodí do naší školy rádi. Tak si řekneme tu básničku. Zájemně si pomůžeme, zaspíváme, zahrajeme. Kamarádky, kamarádi, máme se tu všichni rádi, výborně. Dneska máme v plánu čtenářskou dílnu. My jsme se minule bavili o tom, že vám možná víc vyhovuje, když ten úkol, který budete dělat, znáte dopředu. Tak, ta vlevo nahoře, co to je asi, holky? Vy už máte ten pracovní list. Včera jsme byli na takové slavnosti a tam jsem slyšela mluvit svého žáka bývalého. A byla jsem okouzlená tím, co říká a jak to říká a uvědomila jsem si, že možná to je poslání pedagoga, aby nás ti naši žáci převýšili. Aby ti naši žáci nezůstali sedět v koutě, aby vstali a odtančili svůj život, jak nejlépe dovedou. A my si z toho třeba jednou sedneme na zadek. Při tom pročítání té vaší knihy se zaměříte na to, jestli tam náhodou něco není o emocích těch postav. A pokud na něco takového narazíte, tak zkusíte vyloženě jako úryvek z té knížky napsat do toho oválku k té správné emoci. Pro mě asi klíčové v tom vztahu s žákem je vzájemně se poznat, pochopit se, porozumět si, proč to či ono děláme a potom můžeme nějak společně fungovat. A když tohle to není možné, když těch žáků je třeba moc a vidíme se jenom jednou týdně, tak vzájemná slušnost a humor. A taky, když udělám chybu, tak umět se omluvit. Řekneme si, jak se vám pracovalo, jestli to pro vás bylo těžké nebo lehké. Popřípadě můžete zkusit pojmenovat proč. Našel jsem tam jenom úryvek od Ovsteku, no, kde bylo Koukejte, bejt sticha. A kniha je docela zajímavá, hlavně pohled na to, že pro něj strom je jako pro nás země kouká.